Takže čau lidi, vítá z The Passive Player u dalšího dílu ze hry Grepolis a chtěl bych říct, že jsem natáčel asi 3. nebo 4. díl, ale to se mi nepovedlo, protože se mi to vymazalo, to video, že nějak špatně se to nahrávalo, nebo nevím. Takže chci říct, že budeme hrát na světě Xi z důvodu, že náš Omikron se pokazil nějak, nebo já nevím fakt. Ale prostě to se mi smazalo, vidíte, měl jsem městské hradby, tržiště, jeskyni, skoro jsem měl i přístav. Takže to tady, co tady uděláme, dřevorubce si dáme rozšířit. Takhle to postavíme a budeme hrát asi jenom na světě Xi. Takže na ten svět prdíme a budeme hrát tuto. To jsem si udělal jenom, jak jsem natáčel, tak to jste by neviděli. Tak já si dám jenom ten úkol. 3 minuty to bude trvat, tak já zatím asi bych ještě nahrával s tím i divoké kmeny. Je to úplně na podobný způsob. Divoké kmeny. Já se tady zatím registruju, takže to stopnu, až budu registrován, tak se vám zase ohlásím, takže zatím to pauznu. Takže jsem zpět, už jsme si založili tu vesnici svoji, máme to tady, takže jdeme sem, do hlavní budovy. Budeme splňovat úkoly, dokončit. Je to fakt úplně primitivní, je to úplně na stejný způsob, dřív jsem to hrál, ale pak jsem to přestal hrát, že mi to nebavilo. Lom si postavíme zatím, jak se dělá ten nové. Dále, jak se to dělá, to teď zase nevím, protože nehrál jsem to dlouho. Možná to, jo, asi to dělám dobře, máme zatím obranu do 30, na který se to staví všechno, to je fajn. A jak se mění to název, by mě zajímá. Počkejte, já to zatím stopnu, jak kdo mi volá. Tak jsem zpět, do toho jenom omyl, někdo si asi spustil ten číslo, nebo já nevím. Jdem zvýšit produkci, co to je tady. Já to nevím proč, ale dáme Big City jako v tom Grepolisu, nebo v Grepo. Takže to si dokončili. Nějaký hráč, abych mu poslal zprávu. A tady změním svůj osobní text. To se dělá jak? To teď nevím. Panský dvůr, kasárna, hradby, kasárna úrovně 1. Hlavní budou na úroveň 3. Takhle. Jsem zpět, jenom jsem přišli do pokoje a tak jsem to musel stopnout. A teď jsme asi splnili další úkol. Budování armády, postavit kasárna, vyzvednout odměnu, potvrzení e-mailu, to ještě ne, to jsem línej, svatyně, postavte chrám, který již už mám. To nevím, no, proto už jsem se let. Potvrzení mailu, nový název města. Big City, nevím proč. Blbě, Big City. Tak, vyzvednout si odměnu.
Nevím, jestli mi je slyšet přes tu písničku. Při nejhorším to příště se na to vyprdnu. 7 jich neudělám a tady přízeň bohu, volte Heru si za svoji bohyni. Hera a tady uctívat. A jestli dám pak Poseidona nebo Zeusa. Hadese jsem neměl, Athenu jsem měl jednou. 15 her jsme dostali. Na 20 dní 15